Po minulém videu o chybách v hospodě jsme se tentokrát rozhodli zaměřit na film a vybrali jsme snímek Vesničko má středisková. Tuto českou klasiku z 80. let natočil Jiří Menzel a jde o nesmírně zábavnou komedii, která baví i po téměř 40 letech. Samozřejmě i zde se ale dají najít chyby, což jsme také udělali. Dnes vám proto představíme 10 těch nejzásadnějších. Taška. Zhruba v polovině snímku navštíví Karla Pávka doktor Skružný, který si přijde pro staženého králíka. Dvojice po krátké debatě o otíkovém odchodu do Prahy ochutná pivo ze 7. schodu a následně se posadí na terasu, kde pokračují v konverzaci. Ještě předtím se však domů vrátí Karlova manželka, která zkontroluje klobásy. V tu chvíli doktor položí tašku s králíkem na střechu, ale hned v dalším záběru, když oba muži sedí u stolu, taška na střeše není. Taška není ani někde poblíž, takže předpokládáme, že se jen tak vypařila. Loď. Další chyba, které jsme si všimli, se odehrává zhruba po 20 minutách ve scéně, kde syn předsedy Kaliny, Honza, skládá dřevěnou loď. Nejdříve to vypadá, že zlepením přestane a společně s rodiči se podívá na americký film. Ale jakmile dorazí Ludmila Hrabětová, vrátí se k lepení. A právě zde si můžeme všimnout, že při namáčení štětce do lepidla mu z násady odpadne část se štětinami. Mladý herec se tím však nenechá zaskočit a pokračuje, jako by se nic nestalo. My jsme si toho ale všimli. Motýl. Pojďme se však přesunout k Janě Turkové, kterou stvárnila Libuše Šafránková. V první části filmu jede na kole do kina a cestou potká otíka. Po celou dobu její jízdy a také před kinem můžeme vidět, že má na sobě fialový svetr s černým vzorem na hrudi. Před kinem se však otočí a spěchá za Vaškem. Když k němu dorazí, můžeme si všimnout, že má najednou svetr zapnutý až ke krku a zároveň se jí svetr s černým motivem změnil na fialové triko s bílým motýlem. Svetr. Nebylo to však poprvé, kdy se růžový svetr paní Turkové choval nepředvídatelně. Zhruba o 15 minut později totiž nastane scéna, kde předseda v kanceláři rozebírá situaci ohledně pozvání otíka do Prahy. V ten moment můžeme vidět Janu, jak zalévá květiny. Jak si sami můžete všimnout, svetr má v tu chvíli zapnutý až na dva spodní knoflíky. Pak ale do kanceláře vtrhne Josef Turek a Jana má najednou svetr téměř celý rozepnutý až na horní knoflík. Ještě než budeme pokračovat v dalších chybách, máme tu krátkou reklamní vsuvku. Najděte, na co se dívat. Objevujte nové filmy a seriály online. Stáhněte si aplikaci Kinobox. Kinobox.cz. Najděte, na co se dívat. Kravata. Pojďme se ještě na chvíli vrátit ke scéně před kinem. Otík se jako jeden ze 6 lidí vydá na promítání snímku, přičemž mu s oblékáním ochotně pomůže Václav. Ten mu kromě košile a saka nasadí černou kravatu, aby mu to na promítání slušelo. Pokud si však dobře pamatujete scénu, kterou jsme vám před chvíli ukázali v souvislosti s fialovým svetrem, jistě jste si všimli, že otík má na sobě červenou kravatu. Pravděpodobně tedy došlo k záměně. Záchod. U otíka ještě chvíli zůstaneme. Všichni si jistě dobře pamatujete, že nakonec do Prahy skutečně odcestoval. To, že dostal byt na sídlišti Lhotka, náměstek ho vzal na Barrandov a do práce jde na stanici metra Háje, přehlédneme. Ale co zkrátka musíme zmínit, je skutečnost, že když mu Rumlena ukazuje koupelnu, zmíní, že ještě nespustili vodu. To je vidět ve chvíli, kdy otíkovi ukazuje sprchu, ale ta neteče. Kdyby však voda skutečně ještě nebyla spuštěna, nešel by ani spláchnout záchod, který ale bez problémů funguje a otíka to velmi zaujme. Kaputa. Pojďme se však vrátit na úplný začátek snímku. Zhruba v 8. minutě můžeme sledovat Karla Pávka, jak společně s otíkem jedou v nákladní Tatře. Cestou narazí na pana doktora, který se svým vozem skončil v poli. V záběru z nákladního vozu můžeme vidět auto, které má zadní kapotu zavřenou, avšak v následujícím záběru je kapota najednou pootevřená. Límeček. Opět se vracíme k problému s oblečením, který se v tomto snímku objevoval častěji, než je obvyklé. Tentokrát mluvíme konkrétně o situaci, kdy se mladý Pávek zúčastní třídních schůzek.
Jeho náklonnost k paní učitelce je více než patrná, ale detail, kterého si všimne jen málo kdo, se týká límečku košile. Ten je totiž během většiny záběru schovaný pod svetrem. Ale jakmile se změní úhel kamery, změní se i poloha límečku, který je najednou na svetru. Pilot. Téměř na konci filmu máme možnost vidět roztržku mezi muži na poli kvůli kresbě paroháče na dveřích nákladního vozu. Tu ukončí až přílet slovenského Štefana, avšak právě u něj jsme si všimli další chyby. Při přistávání letounu je totiž v kokpitu vidět jiný člověk, pilot, než ten, který nakonec z letadla vystoupí. Stodola. Jako poslední chybu jsme vybrali tu s panem doktorem, který to s řízením nikdy neměl lehké. Vzpomenete si na scénu, kdy odjíždí autem, zatímco mu otík s pávkem mávají na rozloučenou? O pár okamžiků později zazní ohlušující rána, protože doktor havaruje a narazí do stodoly. Pozorný divák však jistě zaregistruje, že díra ve stodole byla uměle vytvořená přímo kolem auta a zlámaná prkna spolu s vozidlem by pravděpodobně dopadla úplně jinak. Ale zde se skutečně jedná o malý detail, kterým dnešní výčet 10 chyb zakončíme. Všimli jste si i další chyb? Pokud ano, napište nám je do komentářů. Rádi si je přečteme. Na závěr ještě zmíníme, že pokud hodnotíte filmy na ČSFD a bojíte se přesunu na Kinobox kvůli ztrátě dat, tak dnes již nemusíte. Všechna svá hodnocení i s recenzemi si můžete hravě převést na pár kliknutí. Stačí se registrovat a v nastavení účtu vybrat import. Těšíme se na vás.